Takže čau, vítám vás u dalšího videa a dneska si tu zahráme hru, kde můžete, nebo kde se dá jezdit různými dopravními prostředky. Můžeme si tu i, jak vidíte, tunit, nebo jakoby vylepšovat to, co si později koupíme. Můžeme si tu kupovat i peníze za, jakoby, coiny za reálné peníze, což jako dělat nebudeme. No a tady máme různý trasy, no. Jinak já doufám, že se mi to nějakým záhadným způsobem zase nějak nesekne, protože jsem před chvilkou nahrával hru, kde můžeme chytat branka chem a jako hru zaseklo se to a pak už to bylo hru, ale chykám. Já mám dostatečný výkonný počítač, takže počítačem to není, to je chybou hry, takže snad se to u téhle hry nestane, no. A my už jdeme na to, jo. Já jsem se jenom koukal, jestli to nahrává. Joha, OK. Tak my budeme myší tady klikat na tohle, já jsem myslel, že klávesnicí. Ne. Jako na klávesnici by to bylo lehký, jo. No, možná ještě líp na mobilu, jo, ale to prostě hrajeme na počítači, takže asi tak OK. Škoda, že se to nedá udělat nějak na klávesnici. To by taky mohli vývojáři časem doladit, aby se to dalo normálně hrát i na klávesnici. Ale tady to je spíš mobilní hra. Je, v pohodě. No, takže asi tak, OK. Ty jo. Nám se nějak začíná tachit. A doufám, že jsem to teďka nezakřikl. Ale ne, to... to vůbec jsem nezakřikl. Teďka jsme měli štěstí, že to jsme nespadli. No, že jsme se takhle nepřevrátili. OK, už mám, už budeme mít 9,5 tisíc. A tady to musíme vyjet. To, no, já bych se už divil, kdyby jsme to nevyjeli, ten kopec, když to není zase tak hrozný kopec. Tady si musíme dávat pozor na tyhle, na tenhle terén. Ach jo. No to se prostě občas stane každému, no. OK, tak 19 110 koinů. Rekord 500 metrů. OK, můžeme nějaký auto? Ne, nemůžeme. To se budeme postupně vylepšovat. Nějaký auto. OK, level 3. 600 metrů. Oh, no, tak. To snad dám. To dáme, jsme měli rekord 500 metrů, takže už jsme nebyli daleko. A já neměl brzdit, já měl přidávat plyn. Ach jo. No nic moc, no. Chtělo by to se zlepšit. Nesmíme moc to dupat na tu brzdu, to je jenom takové naše varování pro příště. OK, doplníme si benzín, aby to jsme měli plnou nádrž. Jo, tady ta hra je velice fajn, velice fajn. Jo, tady tu hru jsem ještě hrával na mobilu a můžu vám říct, že jako skvělý. OK, tak teď jsme málem spadli, jinak pokud byste chtěli z téhle hry další pokračování, tak rozhodně to. Můžeme natočit i další videa, klidně z toho můžeme udělat i sérii, to podle toho, jestli budete, jestli o tuhle hru budete mít zájem. No, tak tady to jsme moc nepošéfili, úplně dobře. No tak, tenhle kopec, ale já se nechci převrátit, tak jak to mám vyjet? OK, tak to
Jenom prostě o štěstí. No, jako je to těžší než na tom mobilu, to si musíme. To je jasný prostě, že je to těžší na tom než na tom mobilu, ale prostě. Kámo, já celou dobu, i když mačkám na brzdu, tak prostě to nejde. Prostě ne. Ach jo. Okay, mám. Ne, ještě nemáme možnost si koupit nějaký auto. Možná tak tohle, ale. Na to nemáme bohužel diamanty, počkej. Můžeme se ho nějak otunit? Jako můžeme, jo, ale. Se radši vydáme víc, ne? Počkej, my jsme tam měli nějakou. Ano, ale na to bohužel. Počkej. OK, tak na ně asi mám. Když má vožení peníze. Nepřišlo. Ale jako zajímavá. OK, tak jsme udělali takových krásných 21 metrů, což je nic. Tak přesto jsme nic nedostali. Kamu, jestli tady to, tady ten kopec překonám, tak jsem Bůh. To je prostě nemožný to. Ať se a děláte, co děláte, tak prostě ne. A schválně na podchytí. To už musí být. Klik, klik, klik. OK. Já nevím, jestli jste to zkoušeli, ale. OK, tak tam je neviditelná zeď. Já jsem právě zkoušel couvnout a ona tam je neviditelná zeď. OK, teď se rozjedeme. Na, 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 na. Ach jo. To prostě nejde jen tak. Ach jo. OK, tak teď si dáme to normální. Protože jinak. Jinak se nikam neposuneme, no. OK, tady krásně sbíráme peníze. Za chvíli budeme mít chytce 1000. OK. Ne. Ono, jak se převrátíte, tak ono už je vlastně konec. To mi už přišlo, jestli OK, to je nějaká reklama. Cool. Cartoons Unlimited. Tak level 3, reach 600 metrů. Náš rekord byl 517 metrů. Jako, to je docela hodně, ale. Takže bychom měli. Ach jo. OK, už jsem naboural tolik, že už mě to přestalo bavit, takže už se s vámi asi tohleto video rozloučím. Pokud byste chtěli další díly, řeknu to ještě jednou, tak rozhodně mi můžete napsat dolů do komentářů a pokud se vám tohle video líbilo, tak rozhodně rozhodně jsem zanechal like a po případě za nějaký krásný počet lajků, tak můžeme taky natočit další sérii nebo taky odběr, protože je možný, že ta další série bude, nebo možná podle mé náladovosti. No a taky zvoneček, aby ti už neuniklo žádný video, takže já už se s vámi rozloučím a čau.